Dneska trošku inspirace ještě stále na začátku roku. Prvního v tomhletom roce. Vím, že jsem si dala trošku na čas, ale já teda teď jsem v takovém hybridním režimu, kdy vlastně nevím, trošku mám jiný stav, který bych tady asi nechtěla vůbec komentovat, ale jsem pořád zdravá, jako by nic fyzického, nic na fyzické úrovni se mi neděje, spíš na té duchovní. A dnešní video teda je inspirační, já bych vám tady chtěla ukázat, co jsem trošku ušila. Jako první mám na sobě legíny, já legíny moc nenosím, ale z těhle jsem úplně jako nadšená. Takže jsem se rozhodla, že vám je ukážu, prostě legíny. A já tuhle tu látku mám teda z DR látek, ukážu vám ještě varianty, které tam mají. Všechny jsou úplně nádherný. A z této látky vám teda ukážu ještě trošku něco jiného a dneska to bude trošku takový jako dosportovna, takovej freestyle. Já ho mám hodně ráda, mám ráda i kombinace, vidíte, že mám legíny a mám k tomu košily, protože se mi to prostě líbí. A já vám tady jdu ukázat tu druhou věc z té samé látky, nebo trošku jiná, ale taky skvělá, takže na chvilku jsem tady. A druhý model, vidíte šaty, klasika na mě, s kapsami, takže takové mikino šaty, taky mám je moc ráda, jsou super, tyhle ty jsou teda moje, takže ta samá látka, vidíte, že to vypadá vlastně úplně jinak a já vám teda teď ukážu varianty, které mají právě na DR látkách. A tohle jsou ty varianty, já to dám takhle, mám výjimečně hezky složený. Takže vidíte, že takhle. Taková vlastně no tyrkysová. Takhle je taková jako hodně do zelena. A takovou tu rezavou teda, co mám na sobě já. Takže z tohohle můžete hezky tvořit. Já vám teď ukážu, než přejdu na takovou jednu trošku jako úchylnější věc, kterou jsem si udělala, tak vám ukážu něco na Luďkovi, to je můj kameraman, toho už znáte, takže si ukážeme taky látku, která mě velmi oslovila, mě se velmi líbila, já v tom pobíhat teda jako nechci říct úplně nemůžu, ale úplně prostě bych se v tom necítila, nicméně ta látka se mi hrozně líbila, takže to odnes Luděk a takže vám teď ukážeme. Ahoj. Tak tohle Luděk, Luďka znáte, kamera má Luďku, natoč se takhle nám hezky, tak, takhle tam. Luděk neví, co se svou, protože obyčejně stojí za kamerou, takže neví, kam se nakonec. Ne, já jsem myslel, že chceš to tričko ukázat, víš, to tu sakračku. Ukázat si tebe, jo, takhle, jo. Tak, ne, takže tato látka mají na DR látkách, je to bavlna s elastanem, je to teda látka na tričko samozřejmě, mají to tam i v teplákovině. A mi se teda hrozně líbí. Hrozně se mi líbí právě na chlapech. Takže tohle jsem vytvořila. Počku, jak se v tom cítíš? Cítím se v tom jako v tričku, jako je to fakt. Je to tričko. Je to dobrý a jenom jako k tomu motivu na začátku vlastně, když jsem viděl ty lepky, tak mě to připadalo taky jako morbidní nebo něco. Jo. První Luděk je citlivý muž. Jsem taky jemný, citlivý muž. Ale když jsem tu hládku tady jako viděl víckrát, tak najednou jsem si jako uvědomil, že jako není to symbol něčeho špatného, jako symbol smrti nebo něco asi, jak jsem vnímal, ale jako něco takového, jako co prostě se hodí a ladí to k chlapovi. No, takže tohle přesně, já to mám třeba takhle taky. Dobře, Luďku, děkujem. Už jako. Můžeš. Já to mám přesně takhle, že věřím na energie, to tak se o mě všeobecně ví a
zastávám názor, že to, jak to máme uvnitř, tak podle toho se oblíkáme, vybíráme si barvy, motivy, střihy, materiály, ale funguje to i obráceně. Jo? Takže já třeba tvrdím, pokud se necítíte dobře, tak si hlavně neberte nic černého. Protože funguje to i obráceně. Když vám není dobře a vezmete si něco, v čem vám dobře je, tak i tohle to vám může pomoct. Je to prostě moje zkušenost, nějaký můj názor, samozřejmě s ním můžete nebo nemusíte souhlasit. Takže viděli jste Luďka a teď vám teda ukážu tu úchylnou věc, kterou jsem si udělala, je taková hodně veselá. Takže to, když si opravdu vezmu na sebe, tak hnedka mám dobrou náladu, já mám teda dobrou náladu docela často, ale tohle mi tu náladu ještě jako zlepší a podotýkám teda, že v tom nepobíhám venku. Tak tohle je můj nový domácí úbor. Razím heslo, když kikina tak pořádně, takže mně se ta látka prostě hrozně líbila, takže jsem si tohleto vytvořila, je to opravdu velmi veselý model. Velmi, velmi blondětý teda. A ty kratě si vlastně návod tady máte, akorát, že já je mám teda z teplákoviny. Takže to si můžete udělat a můžete v tom takhle pobíhat. Tohle teda úplně nedoporučuju, abyste to udělali partnerům, protože nejsem si úplně jistá, jestli by to bylo přivítaný jako s nějakým velkým nadšením. Ale jako za mě na doma prostě úplně úžasný a tohle jsem vám prostě musela ukázat. Protože Maltéza jaksi a i já umím být občas jako vtipná a veselá. Tak tohle je tenhle model a já vám teď ukážu věc, s který já jsem úplně nadšená, protože jsem to měla ve své představě v hlavě a ten výsledek byl přesně takovej, ten, jestli řeknete wow, je to lepší, než to bylo v té představě. Takže to vám teď ukážu a to už teda není takhle uchylný. Tohle je to, o čem jsem mluvila, z čeho jsem nadšená. Kraťasy, já mám kraťasy hrozně ráda. Já hrozně ráda je nosím. A prostě taková krátká bundička, která samozřejmě jde zapnout. Takže takhle to vypadá zapnutý. A mám pod tím jenom úplně obyčejný basic triko. A z tohohle teda já teď mám obrovskou radost a tohle teda bude na objednání na e-shopu. A já vám ještě tu bundičku ukážu z rubové strany, abyste to viděli. Takže já jsem ji sundala a vlastně takhle. To mám prostě jenom musím ukázat, protože to jsou ty moje ruby, na které jste zvyklí. Takže takovýmhle způsobem je to celý udělaný. Tohle všechno, tohle je nějaká inspirace pro vás, takže doufám, že jste se inspirovali minimálně třeba těma legínama, protože já jsem to akorát dneska dávala vlastně na můj Facebook a jako mně se ty legíny líbí, ale jsou to prostě legíny a z těch legín tam je každý úplně jako pav, protože se to hrozně líbí, což z čehož já mám samozřejmě radost, takže pokud si uděláte tyhle ty legíny, to je velmi jednoduchý, budete to mít rychle a asi se v tom budete určitě se v tom budete líbit, protože ty látky jsou opravdu moc hezký za mě. To je dneska ze šití všechno. A já teda i v tomhle roce tady zůstanu takovýho toho, že občas asi na konci těch videí něco řeknu a dneska mě vlastně napadlo, že bych tady řekla nějaký svůj zážitek, který jsem měla hnedka 1. ledna. Já jsem se byla ráno projít v Praze, ta Praha byla úplně prázdná a já teda jsem šla přes Vyšehrad, já to na Vyšehradě mám hodně ráda. A jak jsem šla vlastně tou starou Prahou přes ten Vyšehrad, tak mi najednou došlo, že obdivujeme to, co naši předkové postavili před stovkami let. Stojí to stále,
Oni absolutně neměli technologie, které my máme dneska. Postavili to jenom každodenní, trpělivou, systematickou prací, den za dnem. A my o stovky let později s technologiemi, které máme dostupné, bychom tohleto nedokázali. A v podstatě se ani jako moc o to nepokoušíme. A protože to prostě není nakliknutí, není to hned, není to do týdne. My jsme zvyklí mít všechno hned. A přišlo mi to vlastně úsměvný, že oni tenkrát dokázali využít maximum a co využíváme my. I z potenciálu svojí mysli, svýho umu, právě i technologií, které máme k dispozici, a místo toho, abychom my ty technologie ovládali, tak ty technologie ovládají nás. Chceme všechno hned, bez práce, a přišlo mi to smutný. Přišlo mi to i smutný, protože bylo právě 1. ledna a já teda neslavím Silvestra, neslavila jsem ho nikdy, protože mně prostě přijde velmi zvláštní, a řeknu to tady i tak jako docela jako úchylný, že prostě na povel všichni prostě na celé planetě nakoupějí jídlo, který se nemůže sníst, naházejí ho do svého těla jako do odpadkového koše a po požití drog, návykových látek, protože alkohol je droga, a různých jiných prostě takovýchhle látek, naprosto sjetý, odpalujeme petardy po celé zemi, rušíme tím celý vesmír a říkáme, já jsem se dobře pobavil. Z pohledu mýho, samozřejmě každý to vidí jinak, z pohledu mýho absolutní sci-fi, který tady prožíváme a kterýho se účastní prostě většina. To je úplně jako prostě zajímavý jev u člověka, u bytosti, který má duši, rozum, dar mysle, slova a jako může v podstatě tady konat cokoliv. A my teda takhle, no. Takže to je taková nějaká moje úvaha, to byla jako s novým rokem. A já teda doufám, že tady pro ty budoucí generace se pokusíme nechat trošku zajímavější otisk. Protože všechno je na nás, všechno je v našich rukou a všechno máme k dispozici. A vím, že jsou lidi, kteří prostě to dělají, samozřejmě, já je znám, jenom tohle mi přišlo, byl to prostě hodně velký kontrast. A protože tady máme ještě furt ten nový rok a máme tady spoustu předpovědí, spousta lidí se upíná k tomu, co bude, předpovědi, kartářky, blá, astrologové, vědmy. Budeme mít takový rok, jaký si ho vytvoříme. Budeme žít to, co my budeme chtít žít. A ne to, co nám řekne někdo jiný. Ale to, čemu já budu věřit. To, co mám ve svém srdci. A když to řeknu konkrétně, já jsem tady zvedla trošku hladinu emocí, když jsem řekla, že chodím bez roušky. Ano, já chodím bez roušky, chodím bez ní rok. Možná nikdy jsem ji teda moc nenosila. Ale opravdu standardně bez ní chodím rok všude. A proč? Protože já tady chci žít normální život. Já tady chci žít svobodně. A pokud to budu žít, tak to prostě budu tvořit. To je úplně jednoduchý vysvětlení. A
já tady chci žít v harmonii. To znamená, pokud já budu žít v harmonii sama se sebou, budu to šířit. Takže záleží na nás, co tady budeme mít, co se tady rozhodneme žít. Záleží to na každém jednom z nás. Pokud se každý jeden z nás rozhodne žít harmonii, budeme tu žít harmonii. A je to takhle jednoduchý. Takhle je to jednoduchý. A až to pochopíme. V tomhle roce. Jsme na začátku, máme na to ještě, no tak, 11 měsíců, řekněme. Takže takže tak, tohle je dneska ode mě všechno. Já vám přeju krásný dny, pokud... Jo, a ještě bych vám chtěla hrozně moc poděkovat, že jste před Vánocema šili jste podle těch videonávodů, protože posílali jste mi fotky, prostě jste úžasný, šikovný. A já jsem moc ráda, že to mělo aspoň nějaký ohlas, protože mým záměrem, když jsem to točila, bylo právě odvést vaši pozornost směrem k radosti, aby se tady šířila. A pokud se vám ty návody třeba líbily, tak mnohem podrobnější návody, placený verze, najdete na www.kurzyšitionline. Samozřejmě si tam můžete objednat křivítko, jsou tam i hotové modely. Pokud podle třeba těch videonávodů, co jsou tady na YouTube, přijete, klidně to nazdílejte, ať to třeba zkusí víc lidí. Třeba víc lidí najde odreagování a radost v nějaký tvořivý činnosti, protože to je nejkratší cesta k tomu, aby nám bylo dobře. Tak dneska všechno, přeju vám krásný dny, mějte se krásně a uvidíme se tady na YouTube. Doufám, že už velmi brzo.